teda. No a co ty chudáci, co jsou až tamhle někde za vaší pravou rukou, z Dolního Rychlova? No chodili asi takhle. Co ty chudáci tam za tím mostem? No ty chudáci za tím mostem chodili. Ty chudáci za tím mostem chodili pod první oblouk železniční, dnešní, jak se to jmenuje, Údolní, viď? Údolní, která směřuje dolů do Lichnova. Ale protože už v roce 1900 začala jezdit tramvaj, no tak část těch Lichnováků z Dolního Lichnova si to mydlila, že to tak řeknu, teda si to doslova do písmene vybila podle dnešního Barbaru, tou cestičkou, jo. Jo, jo. A pod ten první oblouk jako takovej a směřovala